Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky, hlásí se vám opět Tonda Klásek tady z Friligu a dneska máme už to vytoužené, to na co jsem čekal, konečně budeme moci sklízet sojové boby a splnit tím pádem ten level 1, čili první splněnou zakázku pro město by jsme dneska měli mít a už tím pádem se budeme krásně posunovat dál a level 2 bude na spadnutí, protože trávy máme dost, tu jenom posečeme a oves nám roste. Ten jsme minule společně tady zasadili a zváleli a podívejte, už se nám to zelená. A já se jenom podívám, jestli se nám to zelená jenom ovsem nebo i plevelem. No, plevel to vypadá, že tady nějaký teda je, já se ještě podívám přes naši chytrou aplikaci. Co nám to ukazuje? Tak. Je tady plevel. Takže, to nás bude taky čekat. To si musím tedy dát do úkolovníku. Ale, než se vrhneme do plevele, tak každopádně já potřebuju sklidit ty sojové boby a konečně zjistit, jak to vlastně bude. Proběhneme tady garáží. Vezmeme Zetorka, včetně té vlečky fotčiťácké, kterou tady máme. Tak, tu už bych po splnění levelu chtěl koupit, aby jsme neplatili za pronájem a zbavíme se té, co máme půjčené, ještě té druhé. Takže zbavíme se té staré vlečky, která nám nefunguje u sila a budeme mít tady tu fotčiťáckou, já si myslím, že jedna nám úplně, já to vezmu tady po cestě, jedna nám úplně bude stačit, vidíte, máme krásný východ slunce, odráží se nám to pěkně na laku na traktoru, máme 8:30, takže zavezeme si vlečku a začneme se sklizní. Poté bych chtěl udělat ten level, no a jsou dvě varianty, buď to vezmu nějakou plečkou, pokud se mi podaří na družstvě, nebo teda ve výbavě místního města nějakou půjčit. A pokud ne, tak já mám ještě na dvoře herbicid. A půjčil bych si tu samou postřikovačku nebo nějakou podobnou. A stříknul bych to herbicidem. Protože je to zakázka, v rámci zakázky nebyl žádný požadavek, že by to mělo být takzvaně eko. Takže to normálně použiju, teďka přemýšlím. Já to budu jezdit takhle, čili já si tady tou vlečkou akorát budu zavazet, že jo. Tak já ji dám tamhle dozadu. Budem to sypat vzadu, to vůbec nevadí. Tady jsem po tom čiroku s tím nic nedělal, protože já už to políčko pak chci celé skultivovat. A na jednou osít, čím bude potřeba, už to nebudu rozdělovat, jako tomu bylo minule. Tak. Jo, je to připraveno ke sklizni, paráda. Takže skočíme si pro kombajna a začneme sklízet vytoužený sojový bob. Počkejte, já běžím někam jinam. Ne, běžím správně, už jsem se lekl. No a hnedka, jak budeme mít tu tisícovku, mám pocit, že to byla tisícovka. Ne, 9,5 tisíce, ano, za tisícovku, přesně tak. Čili jakmile budeme mít tu tisícovku, tak hnedka vezem to supermarketu, protože já jsem zvědavý, jak to tady funguje s těma zakázkama. Tak, uhnu tady s tím Fiatkem, já hodím, abych ho mohl hodit i dovnitř, protože přece jenom
zima je, bude, budou nějaký deště, takže ať to tady nemokne. Hodíme to tady vedle toho osiva a tady mám tuším ještě hnojivo, nebo co to tady mám, ještě se musím podívat. Ukažte. No to vypadá asi na hnojivo podle toho piktogramu, ještě se podívám za chviličku, až to tady zaparkuju. Tak. No jasně, že je to hnojivo. Takže my máme ještě 770 litrů tekutého hnojiva. Takže to taky na něco bychom mohli použít, no uvidíme. Jo, a já potřebuju tady našeho kombajna. Tak, šup. A vyrazíme. No, ještě uvidíme, si budu kupovat tohohle, toho Fortschlita, anebo si vyberu ještě jiného, protože v majetku města je jich víc. Takže uvidíme, když tak napište nebo doporučte, jakého Fortschlita nebo nějaký jiný starší kombajn bych měl pořídit, protože myslím si, že po té, co splníme level 2, a pokud ne, tak určitě po té, co splníme level 3, tak na ten kombajn mít budeme a ten bych já chtěl pořídit, protože kombajn a vlečka, to je, bych řekl, takové základní vybavení, což mi ještě přivádí na myšlenku podívat se, jestli nejsou nějaké ty zakázky od místních farmářů. Jsou tady. Ne, ne, já jsem myslel, jestli tady náhodou není nějaká sklizeň. Ale není. Nicméně, sklizeň tu máme my, takže jdeme na to. Tak. Jo, tady já bohužel teda podle těch zpětných zrcátek couvat nemůžu, takže já si to musím dát takhle. Jinak rosa nebyla, takže je to v pohodě. Vidíte, že účet nám ohromným způsobem klesnul. Já vám ukážu proč, protože samozřejmě uběhly dva dny, respektive dva měsíce. A já mám, tady ne, ale tady. Já to mám stále pronajaté, že jo? Já mám pronajatý toho Fortschlita a ty dvě vlečky. S tím nic nenadělám. Tuhle vlečku ještě budu potřebovat, pak se jí zbavím. Mám tady pronajatou to jeho kombajna. Ten samozřejmě stál nejvíc, proto mluvím o tom, že by bylo ideální pak nějaký pořídit. Tady za ten kultivátor a za ty válce to je pár euro, 50 euro. Takže to úplně neřeším, ale to, co stálo nejvíc, je tady ten náš Fortschlit, který máme půjčený a ten nás teda vyšel na nejvíc peněz a proto mám účet 1340 a proto potřebuji hodně rychle už začít realizovat ty zakázky pro město, protože aktuálně je to náš jediný příjem tady, protože sice tu mám ty slepičky k dispozici, ale těch je pár, takže to ty vajíčka mi nezachrání. A jak jste viděli, co se týká zakázek od různých farmářů, tak to nebylo zatím nijak moc úspěšné. No a ještě pak na statku po původních nájemcích zůstala nějaká paleta s nějakým zbožím, s nějakýma tuším cereáliem nebo s něčím takovým. Takže to si tam nechávám jako takovou rezervu, pokud bych se už dostával nějak výloženě k nule, tak to bych samozřejmě potom zajel prodat, ale já doufám, že do takové situace se snad nedostaneme. Protože minimálně teď dostaneme těch 8000 za ty boby. To sluníčko se tak odráží, že já toho moc nevidím. Tak, dobrý.
Takže hned se bude lépe dýchat, no a pak se vrhneme na tu trávu a samozřejmě oves. No a splněním levelu 2 už bude veselo. Tak. No. 1000 litrů, tak jak to tak vidím, tak budeme rádi, když to dáme těch 1000 litrů. 480, kažte, ale tak jo, to bude i přes 1000, to ještě něco zbyde do prodeje. Tak. No je to starý stroj, jezdí to stěžka. Dovedu si představit s tím dělat nějaké větší pole, větší zakázky. Možná se opravdu ještě pohlídnu po nějakém jiném forčlitu. Nebo jak říkám, pokud mi poradíte, do čeho mám jako Tonda Klásek jít, tak rád si nechám poradit, ale musí to splňovat tu podmínku, že to tedy bude nějaká starší technika. Protože techniku, kterou tady pořídím, tak určitě si potom vezmu sebou do polí psů, takže aby to tomu tak nějak odpovídalo. Víte, že jsem tady zpočátku uvažoval o tom Klásovi, tuším Dominátor to byl. Takže to je taky ještě varianta, akorát, že si myslím, že bude cenově výš než jsou forčlity, teda aspoň si myslím. Tak. Tak máme 806. No, sluníčko teda opravdu nám svítí přímo do kabiny. Pršet by dneska nemělo, mělo by být celý den slunečno. Ale já už jsem chtěl do toho jít hned co nejdřív, protože už bych rád nějaký příjem. Víte, že to, co jsme vydělali na zakázce na Nilsově poli, tak nakonec stejně padlo na různé suroviny, pronájmy, prostě všechno jsme to utratili. No a zatím celé to mé působení tady je jenom o výdajích, zatím tím pádem jiné příjmy nebyly. Takže pochopitelně už se nemůžu dočkat prvního zisku. Tak, výborně, máme to. Nahoru vypnout, tak to jsem chtěl. No. To vezme zvenčí, ale dělá to asi pěkný hluk, tak já to vezmu takhle z vrchu. Jo, a já jsem si to ještě neodplachtoval. Takže to musíme ještě udělat. Takže odplachtujeme, výborně. Teďka musím zpátky do kombajnu. Tak. Se ještě trošku couvnu. No, už se to sype. Už se to sype, je to ta tisícovka. A pak budu ze sklizní pokračovat. I když teď mě napadá, že je to vlastně blbost. Protože já to budu prodávat, těch sojových bobů nebude tolik. Takže já to asi dosklízím všechno. Pojďme na to. Dosklízíme to všechno a víceméně co bude nad tisícovku,
litrů, tak prodáme zrovna v tom supermarketu jako z vlastní produkce. Protože kolik to bude? To bude třeba taky tisícovka. A abych dával tisícovku do sila, asi myslím, že to je zbytečné. Tisícovka sojových bobů nás stejně v ničem nezachrání. A čekat na lepší cenu z tisíci litry, to si myslím, že je zbytečné. Takže to pěkně doděláme. No já myslím, že jednou tam, jednou zpátky máme sklízeno. Tak. Máme pěkně dolů. No jedem. Jde to na to jednu lištu, já myslím, že jo. Tady tohle určitě a tamhle vzadu taky, když tak trošku couvnem, ale já myslím, že to vyjde bez problémů. Zpátky bych to mohl vzít z té kabiny, to bude mít sluníčko v zádech, takže proč ne? No a vidíte, to ani ta tisícovka nebude. Máme 430 litrů. Tak. Trošku souvnám. Tak, no teď už to vezmeme zase z kabiny. Tak, dáme to dolů. A jedem. No a já využiju čas k tomu, že vám opět poděkuji za vaše zhlédnutí pod videí, za vaše odběry, za přízeň pro můj kanál. Děkuji moc, jste skvělí, jste úžasní a dejte like pod video, pokud se vám video líbí. Je to pro mě zpětná vazba a potěší mě vždy, když vidím dvojciferné číslo u lajků, protože to je to, co ukazuje, že jste na video jenom neklikli, ale že se vám taky líbí. Takže jedna věc jsou zhlédnutí, ty se počítají, ty počítají YouTube, ale pro mě jako pro autora je ještě hodně důležité, nebo neméně důležité, jak se to říká, hodnocení těmi lajky, protože tak já vidím, že se vám video líbí, že mám ten formát jako takový ponechat, a že tedy mám točit dál. Takže děkuju vám za to. No a my už se teď tady dosklízíme tu poslední část, tady ten zbytek. Já teďka přemýšlím, jestli teda mám ho nechat v tom nájmu ještě dosklízně toho ovsa, ale asi ano, protože já si myslím, že ten oves to bude maximálně taky tak 2 měsíce. A ono se úplně nevyplatí si to vrátit a půjčit si to znovu, protože ten počáteční výdaj na ten nájem je velký. Já tu ani nevidím tu. Nevidím tady tu ten. Tu výsypku, no. Opravdu musím brát zvenčí. Možná by to opravdu chtělo nějaký jiný ten fotšliter, kde bychom viděli z kabiny i na tu odhozovou rouru. A že by byl třeba méně hlučný. Takže budu rád, pokud mi doporučíte nějaký, ideálně na Discord do vlákna Technika pro Tondu Kláska, tam by to bylo ideální. Tak, já s tím zajedu tady zpátky na pole. No a
zlatý hřeb nastává, napětí roste, protože my teď zjistíme, jestli budou fungovat zakázky pro město. Tak, pojďme si nastoupit. To je nádherná kombinace s tou forčit vlečkou, tady ta 80, paráda, moc se mi to líbí. Pojďme si to zaplachtovat, sice neprší, ale ať nám to zbytečně nevyfoukává se z vlečky ven. No a jedeme. Já mu se podívám, jestli se nezměnila destinace. Stále supermarket a vidíte 9,5 tisíce. Máme obdržet, takže jsem na to zvědavý, plus samozřejmě to, co nám zbylo navíc, ale není to nějak moc, je to v podstatě 729 litrů, které máme navíc. Pořád blikám, tak teďka potřebuji blikat, ale doleva, správně. No. Supermarketu už jsme zkoušeli vykládat ten oves neúspěšně, takže už vím, kde to je. Nebudu bloudit. Tak vejdem se sem, dobrý. Jo, tady ten zas tady stojí a čeká. Tak, dobrý. Dával nám přednost. Jo, to už je tady, takže počkejte, já to budu muset trošku couvnout ještě zpátky, protože couvání tady s tou vlečkou není něco, v čem bych vynikal, takže já si tam potřebuju pořádně najet. Tak. Výborně. No, teď se potřebuji podívat na kterou stranu, vyložit na stranu vlevo. To by i šlo, já můžu i vpravo, i vlevo, mně je to celkem jedno. Ale myslím si, že z hlediska odplachtování je vlevo ideál, takže proč ne, tak jenom nevidím žádnou ikonu vykládky. Už tak, výborně, musíme trošku lépe najet. No a jdeme na to, já jsem zvědavý, já si to takhle otevřu, jestli to bude nějak ubývat, nebo jestli to uvidíme až posléze. Vidíte, právě včas, protože už jsme se dostávali do mínusu. Ano, výborně, podívejte, máme splněno. Dostali jsme 9,5 tisíce a 1930 za to, co jsme měli navíc, jo, těch 700 nebo kolik to bylo, takže hnedka máme hezčí účet, 11346, to je paráda. Tady když se podíváte, tak level 1 už je pryč, už zmizel. No a náš úkol další je tedy oves, víte, že 3000 ovsa už máme na statku, takže musíme si počkat, až nám dozraje ten další, ale mezi tím, než nám dozraje, a to uděláme v příštím videu, pokosíme tu trávu. Potřebujeme 29 000 litrů, já doufám, že ta naše louka, co máme za statkem, takže bude stačit. Je to průjezdný? Myslím, že jo. Tak, já to tady musím nějak ještě vytočit. Takže já doufám, že bude stačit, protože to by byl samozřejmě nemilý, jak se říká, škrt přes rozpočet. Kdyby té trávy tam bylo málo, no ale tak tráva zase umí rychle dorůst, takže já si myslím, že až takový problém by to zase nebyl. No, každopádně já jsem rád, že to teda vyšlo, že máme splněno, protože chtěl jsem vědět, jak to funguje, jestli nám tady ten náš koncept bude fungovat. No a my si ještě v dnešním videu společně zajedeme pro vodu pro našeho bleska.
Ano, mám na farmě na statku už zdroj vody. Už mi ho tam město dodalo. Ale já chci vyzkoušet tu vodu u toho obchodníka ze zvířat, jak jsme viděli. Protože tam by údajně, podle doporučení města, voda měla být zdarma. A já bych samozřejmě mohl tím pádem tu hadici, co mám tady na statku, prodat a jezdil bych tam úplně zadarmo. Tady přece jenom platím vodné stočné, není to voda z potoku, je to napojený na vodovod, takže tak. No, jdeme to zadělat. Vypneme. A ještě jsem říkal, že já mám vlastně něco v síle, že jo? Já jsem se chtěl podívat. Jednak tady přes tu naši aplikaci, jo, tady už něco přibylo, nepřibylo. Obdělávání sítí. No. V podstatě nic zatím, co by mě tak nějak přesvědčilo, že do toho jít. Tak, ale tady mě to zajímá. Jo, my tam máme ten čírok pro ty slepičky. Jasně, jasně, už jsem si vzpomněl. No. Zapřáhneme cisternu. Tak, tady pozor, si to hnedka nezbouráme, nezničíme. Tak. Výborně. Až máme zapřáhnout, to máme. No, teď se zorientovat, tady pojedeme doprava. Tak ukaž. Dobrý, dobrý. Ona není tak dlouhá. Jinak ty kameny z toho pole zatím odvážet nebudu, protože nás určitě čeká sběr na tom poli, které jsme teďka sklízeli. Takže až sebereme tam ty kameny, tak teprve to pak najednou zavezeme zase do té drtičky. Takže ono za to není toliko peněz, aby se to vyplatilo tam jezdit po částech. No, tak teď jsem zvědavý tady na tu naši cisterničku, co jsme dostali. Jestli bude fungovat. Jestli to někde nepoteče. Protože už je to opravdu dědeček. Nebo babička, spíše ta cisterna. Spíše babička, jo, tamhle je ta voda. Tak, jestli se to bude něčím otvírat, nebo nebude. Tak, podíváme se, zahájit plnění, otevří, změnit. Jo, takže vyloženě už jenom můžeme plnit. Tak, jdeme na to. Budeme se podívat, jestli to teda někde neteče. Tak, tady vypadá, že to neteče. Ještě tady se podíváme. Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Ještě to obhlídneme tady z této strany. Tak jo, vypadá, že to neteče, že je to dobrý. Tak to mám radost, to je dobrá cisternička. No a vezem to Bleskovi. Tak. Jehe, já jdu blbě. Ale nevadí, tak si uděláme. Uděláme si kolečko. Teda správně, blinker ještě ne. Tak pozor, tady ještě ne. Až tady dál, no musím říct, že
je to znát, že vezeme plnou tu cisternu, jede to hůře, jede to pomaleji. Ale jede to. To je důležité. No a to bude pro dnešní video poslední činnost, kterou jsem tady měl naplánovanou. Doplnění vody pro bleská. No a pozvu vás příštímu videu. Protože tam nás bude... Počkejte, tady musím brzdit, nebrzdí. V příštím videu nás čeká ta tráva, každopádně. Pokud ještě nebude ke sklízni oves, tak se vrhneme do kultivace a předtím ještě do mulčování toho políčka, které jsme dneska sklidili. Tak, úplně si nevybavuju teda, kde přesně se to vylívalo, ale můžeme zkusit tady. Ne, vodu zde nelze vyložit. Úplně si nepamatuju, jestli se objevoval nějaký ten trigger, že to tam máme naplnit, ale vím, že jsme tu vodu sem bleskovi určitě plnili, takže já už si tady s tím nějak pohraju a nějak to vyzkouším, kudy kde přesně to bylo. Poděkuju vám za zhlédnutí a popřeju vám, ať se vám na vašich farmách daří, ať vám vaše farmy dělají radost, i váš progres a postup, který už doufám tady bude také větší, než byl doposud, protože už máme vydělaný prvních v podstatě skoro 10 000, dostali jsme se z mínusu do plusu, no a v podstatě teď už by nás měli čekat samé světlé zítřky, protože začneme konečně vydělávat, takže budeme moct investovat do techniky, kterou si postupně tady chci nakoupit. Samozřejmě stěžejní bude ten kombajn a ta vlečka. Tu vlečku tu koupím už v příštím videu, protože na co čekat, že jo, proč platit za nájem, takže to si určitě ukážeme. No a s tím kombajnem ještě teda uvidíme. Já si zřejmě ještě ponechám v pronájmu tento současný forčiš, který máme, s tím ještě sklidíme ten oves. Tak jo, tak se mějte hezky, ať se vám daří. Ahoj.